Chci vás informovat o tom, že vláda dnes schválila zvýšení platu zaměstnanců, jejichž platy jsou financovány přímo ze státního rozpočtu, a to od 1. listopadu letošního roku. Je to zvýšení tarifních platů o 3,5%. Je to vlastně nejvyšší zvýšení tarifních platů státních zaměstnanců, ke kterému došlo od roku 2009, čili v zásadě po pěti letech nejvyšší tarifní zvýšení platů zaměstnanců veřejného sektoru. Dotkne se zvýšení platů hasičů, policistů, vojáků, učitelů, lidí, kteří pracují na úřadech práce nebo lidí, kteří třeba pracují na finančních úřadech. Dotkne se samozřejmě i příslušníků celní správy a vězeňské služby. Čili je to zvýšení, které vláda předsunula. My jsme původně počítali s tím, že tarifní platy o 3,5% vzrostou od 1. ledna příštího roku. Vzhledem k tomu, že hospodaření státu se vyvíjí pozitivně, našli jsme úspory ve státním rozpočtu, tak bylo možné necelou 1 miliardu korun přesunout v rámci státního rozpočtu právě na to, abychom předsunuli navýšení tarifních platů zaměstnanců veřejného sektoru z 1. ledna už na 1. listopad letošního roku. Je to opatření, kterým chceme napravit nespravedlnosti, které se tady odehrály v minulých letech, zejména za Nečasovy vlády vůči zaměstnanců veřejného sektoru. Současně to vnímáme i jako určité prorůstové opatření, protože tím, že vláda navýší prostředky na platy, jednak část těchto finančních prostředků se vrátí zpět vládě formou odvodů a daní a jednak očekáváme, že to povzbudí spotřebu domácností v předvánočním období a bude to mít pozitivní vliv na ekonomický vývoj v České republice v následujících měsících. Chci upozornit na to, že to není poslední platové opatření, které vláda učinila. Očekávám od paní ministryně Marksové, ona o tom určitě za chvíli bude informovat, že předloží do vlády další opatření. První se bude týkat zaměstnanců ve zdravotnictví. Jejich platy nejsou financovány přímo ze státního rozpočtu, ale jsou financovány prostřednictvím systému zdravotního pojištění. Tady očekáváme a plánujeme jako vláda nárůst tarifních platů zaměstnanců ve zdravotnictví o 5%. A to od 1. ledna příštího roku. Čili ten nárůst platu bude o 2 měsíce později než u ostatních zaměstnanců, ale bude vyšší. To znamená, počítáme s tím, že bude zhruba 5%. A ten důvod je ten, že nám legislativa neumožňuje, abychom teď ještě v průběhu konce roku navýšili prostředky státu, které jdou formou úhradové vyhlášky poskytovatelům zdravotní péče. To znamená, je tady legislativní překážka navýšení prostředků na platy zaměstnanců ve zdravotnictví a proto to navýšení bude realizováno k 1. lednu a bude realizováno o částku 5%. A ten návrh připraví ministr zdravotnictví paní ministryní Marksovou. A druhé téma, které bude otevřeno pozitivně ze strany vlády, bude otázka navýšení platů pro zaměstnance v sociálních službách. Vláda na to v příštím rozpočtu vyčlenila 750 milionů korun. To znamená, rovněž od 1. ledna ještě dojde k podstatnému navýšení platů pro lidi, kteří pracují v sociálních službách.